Takže aloha lidi, zdravím vás a vítám vás u odvetného meče Aurora of Death proti The Marvelist, a to na řeka Chikugo. Tady ta mapa je velmi, velmi zvrádná, stačí si vzít špatně zvolenou armádu a je tady po vás. Velmi dobře zde fungují těžký raše a zároveň zde ale můžou fungovat velmi dobře muškety, palebné zbraně, lučišníci a rychlá armáda. Takže jdeme se podívat na armádu, která je postavená z pohledu Aurory. Máme tady samurajové snodači, máme tady, ano, samurajové, máme tady bojový mnichy s naginatami. A výborně, takže vidíme družníci s naginatami, tohleto je šok armáda, vidíme si jich tady ještě víc. Ano, dvakrát bojový mniši, a to na velmi dobrým levelu s Warcryem. Tohleto je Shuktruk Army, kde vlastně nodači donesou blow, ten charge do nepřátelských linií, follow-up je s naginatama, mnichama, který jsou velmi odolní, protikavalérní, velmi dlouho dokážou držet v bitvě, zároveň mají velmi stabilní útoky obranu, a Warcry, který děsí nepřítele s kombinací brutálního útoku nodačů, může ledas kterou armádu otočit přímo na zpátek do jejich vesnic. Máme tady i samurajové s jary, co jsme z minulé bitvy viděli, nezbytnou součástí Aurorině armády. Máme kopíši Tsugate, velmi, velmi dobrá kavalérie, s touhletou bude potřeba velmi obezřetně bojovat, velmi obezřetně ji používat, protože kopíši Tsugate jak je dobrý, tak zároveň má velkou nevýhodu, protože to je velmi cenný target pro nepřátelskou jakoukoliv palbu, pro nepřátelský kavalérie. Je potřeba si dát pozor zase opětovně na útok v kombinaci light kavalérie v čele a nějaká lepší jary kavalérie vzadu. Tohleto kopíši Tsugate dozajistá pobije, protože kopíši Tsugate je extrémně dobrý pro charge a dobrý i v melee, ale dvojitý charge neustojí. Máme tady generála, který je zase opětovně morálkově stand and fight, lehká kavalérie. Máme tady další lehkou kavalérii, kavalérie s jary, dobrý upgrady, nepřehání to s sílou, ano, tohle, další kavalérie s jary, to se mi poměrně opravdu docela líbí, tyhle té armády. Jsou tady nějaký elitní, to ano, ale v zásadě je to postavený z jednotek, který mu v boji tady budou opravdu nejvíc platný. Bojový mniši s naginatami na pátém, tady na šestém levelu, taktéž. To je zrovna u těch jednotek je to správná volba, bojový mniši s naginatami a naginatové jednotky jako takový, samurajové třeba příklad, jsou právě jednotky, u kterých se upgradeů vyplácejí, naproti tomu u samurajové s nedočima ne. Jary kavalery opět můžete šestíkový level, ale dvojkový level je víc než výborný a dostačující. Na křídlech máme samurajové s jary a máme družníci s naginatami, silná kombinace proti kavalérní. A pak tady máme light kavalery, ano, light kavalery. Jdeme se podívat na to, co Marvelist si tentokrát zvolil za svou armádu. Takže družníci s naginatami, opětovně silná kavalérie, lehká kavalérie s jedním ševronem, to si nemyslím, že je úplně dobrý nápad. Lehká kavalérie se nevyplácí dle mého dávat jakékoliv bonusy. Máme tady jízdní lučišníky, máme tady kavalérii s jary, lehkou kavalérii a podobně. Takže samurajové s jary, družníky a opětovně muškety. Tohleto Marvelist je postavený do extrémně špatné situace. Tady tohleto nebyl úplně nejlépe zvolená armáda. Obzvlášť má neštěstí, že Marvelist má takový typ armády, který si přines do této bitvy, protože teďka se mu otevírá možnosti pro jednak pro střelecké dojo, jednak pro defenzivní dojo, a ještě se tady můžeme začít bavit o melee dojo, nebo jakoby dojo meče, ale to Aurora rozhodně potřebovat nebude. Jo, armáda je víc než dostatečně silná na střet s nepřátelskou pěchotou i přesto, že budou pod palbou. Jemu stačí momentálně jenom opravdu zabrat dojo dílny, který přidává defenzivní staty, dodává brnění jednotkám, který právě jim zoufale chybí, protože zrovna družníci s naginatami, samurajové s naginatami a mniši zrovna neoplývají nejlepším brněním a budou velmi trpět pod lukostřeleckou palbou.
Tak, probíhá útok, tady zásadní chyba, na poslední chvíli se pokusil obrátit, ale velmi pozdě, sice je tady pokus o light cavalry support, to samý tady přichází ještě další, nedokážu rozpoznat, the riders Kopishitsugate, který má protivník, to znamená, že teďka Aurora má tu krásnou výhodu, že on si vzal také Kopishitsugate a má navíc navrh v této armádě. Zároveň musím tady i pochválit postup, jakým postupuje, opravdu zabral dílu, nechává si odkrytý to levý křídlo, protože to nepotřebuje momentálně supportovat, potřebuje jenom tady tu dílnu a teďka už bude potřebovat jenom postupovat a zrolovat opětovně přes pravé křídlo, jako vyhrál v minulé bitvě. Tak uvidíme, jestli Marvelisovi se podaří toto odhalit a jestli se mu podaří toto prolomit. Zároveň něco je nutno dodat, je, že na levém křídle Aurory se odehrává právě push ze strany Marvelist, který tady se snaží protivníka obklíčit a vyhrát na jednom křídle. Nutno dodat, že opětovně tak jako v minulé bitvě se tady nastává paradox, kde Aurory se naskytuje opravdu ohromná příležitost, pokud ten bude Marvelist samozřejmě pokračovat. A to je to, že na levé křídle drží pouze dvě jednotky Aurory, zatímco početní síla Marvelisu je zde opravdu velká, jsou tady Ashigaru muškety, Jary Ashigaru, jsou tady Kavalérie s Jary, velmi, velmi dobrá, že na šestkovém levelu Kavalérie s Jary i lehká kavalérie. Tak, push na pravém křídle začíná probíhat, Marvelis vrhnul lehkou kavalérii čistě čelně, tady se nedá říct, ani klad, ani zápor, rozhodně tady v této je potřeba si dávat pozor na ty muškety a je potřeba si pozor dávat na tu kavalérii. Nechcete, aby vaše čelní pěchota byla stražena právě těmito jednotkami. Zamotávám se do toho, opětovně slavný útok kavalérie s Jary. Já bych se toho osobně bál, ale je vidět, že jim velmi do značné míry ubírá a daří se mu je vytřepat. Takže velmi podařený útok, do kterého bych se osobně trošku obával, zrovna z kavalérie z Jary, ale je pravda, na druhém levelu útok lehkou kavalérii, takže tady probíhá push jak na levém křídle, tak na pravém křídle. Tohle je opravdu velmi zajímavý. Aurora obkličuje svého nepřítele a zatímco levá strana vypadala, že je ve značné nevýhodě proti právě Marvelisovi, kde tady to drželi dvě jednotky, najednou se tady objevuje kavalérie, lehká kavalérie, Jary kavalérie, jenom drobně podpořený křídlo. Máme tady ústup dvou jednotek a tady Marvelis začíná prohrávat, tady začíná opravdu vrávorat, teďka musíme nutno zpomalit, protože teďka tohleto, co se bude teďka dít, na tom bude opravdu hodně záležet. Aurora má ale svýho protivníka kompletně obklíčenýho. Proti mušketám hraje velmi dobrou strategii, velmi pevnou a stabilní, daří se mu vyklepat levé křídlo a tady tohleto vnímám jako poměrně znatelnou chybu. Tady se vzdalují tyhle ty dvě kavalérní jednotky od pravého křídla Aurory. Toto je velmi nebezpečná situace pro Marvelis. Jestli on se pokusí podpořit levý křídlo, je to game over. Tohle to nemůže udělat, musí stát a musí držet pravé křídlo. Tady musí s tímhletím něco udělat. Své jednotky stahuje velmi pozdě. Tady jestli tady proběhne příliš silný push od strany Aurory, tak opětovně budeme vidět konec Marvelisové armády. Ano, snaží se tady s kavalérií dodat jí do centru, aby chránil levý a pravý křídlo, ale to je špatně, tady by se musí tady využít nějaké situace, on musí zautočit, nemůže se stahovat, dostává se do situace, kde jeho matchlocky nebudou mít tu správnou ráži. Navíc Aurora tady má opravdu hodně silný kavalérní kontingent, s tímhletím nemůže doufat Marvelis bojovat, stavuje tady jednotky, jsou to bojoví myši s naginatami, ale ty se mi zdají poměrné, jsou to hrdinské jednotky, takže tady máme, nejsou hrdinské jednotky, omlouvám se, jsou to normální běžné samurajové s naginatami, akorát že vyčerpaný z předchozích bojů, na levém křídle. Tohle je velmi zajímavá bitva, na levém křídle se Auroře daří vytlačovat čím dál tím víc svýho protivníka, který se velmi zmateně stahuje
své jednotky na nové pozice, ale nechává umírat své jednotky. Občas podpořil podpora levého křídla. Byla chyba. Tohle to, co tady dělá Aurora. Aurora, teda Marvelis. Marvelis, na to je to si dej bacha. Podporovat prohry a prohrávající křídlo je vždycky tragédie. Tady pokus o zničení lehké kavalérie se relativně podařil, nicméně nepřítel tady je chycen a tohle to je ale znatelná chyba z Marvelisovy strany na pravém křídle. Velká chyba, častokrát, co se opakuje v Total Waru, podporuje pravé křídlo, které tady nemá šanci, jsou tady jednotky, podpora, je tady kavalérie. Tohle to je příliš velké riziko, tohle to riskovat. Ale aspoň nějaká světlá stránka se odehrává na levém křídle Aurory, kdy Marvelisovi se daří získat levé křídlo pod svoji kontrolu opět. Po dlouhé době od startu celé bitvy je levé křídlo opět v jeho moci. Postup pravého křídla se mu taky podařilo zastavit, ale za cenu těžkých ztrát v drahých kavalérních jednotkách a navíc pustil vlastně nepřátelskou kavalérii přímo do svých zad a tím vlastně tady vytváří opravdu velmi, velmi nepříjemnou situaci. Kopišicogate v prvním charge jako první jednotka, což je... Dá se to udělat jakkoliv, ale tohle je každopádně jeden z těch správných postupů. Nepřítel tady přijmul bitvu, která mu nebyla určená a prohrává svoji kavalérii a Aurora už jde a útočí pod Marvelisovi. Aurora cítí krev, vidí tady, že nepřítel má problémy, stahuje se, přichází o jednu a jednotku za druhou. Nedaří se mu ani na jednom z těch křídlů, sice ano, říkal jsem, levé křídlo se mu podařilo znovu ovládnout, ale za jaký ztráty, za jakých podmínek se podařilo Marvelisovi udržet nebo zatáhnout to pravé křídlo. Zároveň se musí stahovat dovod, musí se stahovat tady do těch kopců, tady ne, tohle to není dobrá pozice pro právě mečloky. A Aurora o tom moc dobře ví a jeho jednotky se blížejí opravdu hodně velkou rychlostí na nepřítele. A uvidíme, jak tento krvavý souboj dopadne. Jednotky se stahují, bude se připravovat mečloky, ale mečloky nepálí, ještě nevystřelili. A to z toho důvodu, blokuje tady protivník, kopec jim nepřeje. Určitě brzo dojde k výstřelu, ale to už je příliš pozdě. Marvelis, Aurorině jednotky jsou příliš blízko. Poslední zoufalej pokus lučišnickou jízdou zastavit tu masu, která se řítí na veškeré jednotky, které Marvelisovi zbyly právě na tomto kopci. Zde taky, jak jsme mluvili, Marvelisovo levé křídlo, Aurorině levé křídlo, které na chvilku ovládlo tuto pozici, Marvelis opětovně zase začíná trošku ztrácet a jednotky se opravdu řítí neskutečnou rychlostí. Nicméně, co je potřeba dodat, Aurorin postup obkličování nepřítele a dostat ho do nevýhodné pozice si vybírá svůj daň a jeho jednotky jsou extrémně unavený, ale v tomhletom počtu je otázka, jestli toto opravdu bude vadit, jestli toto bude jeden z faktorů, který může ještě zahýbat s výsledkem této bitvy. A nicméně, zase ústup Marvelisových jednotek a zabírání nové pozice si vybírá těžší daně než jenom únava na straně Aurořiných jednotek. A to je to, že pokaždé tady nechává vzadu minimálně jednu jednotku, která je chycená do souboje a donucená, ale vždycky je to proti početní převaze Aurořiných jednotek a za takových situací jeho jednotky se velice rychle hroutí, protože jsou obklíčení z boku, jsou obklíčení ze zad a přichází o jednu ze druhou. Teďka podívejme se, tady jsou mniši, který opětovně nemají nejlepší pozici. To samý Ashigaru s mušketami, taky začínají být obklíčení a to samý tady vyčerpané jednotky mnichů z 46 mužma v jedné jednotce. Tak, jinak Aurora, jeden z velmi dobrých nápadů a z velmi dobrých použití Ashigaru nebo družinky z meči je právě to obsazovat jednotlivá douja. Sice už je nepotřebuje, ale každopádně každé doujo se chybí, hodí a je vždycky lepší, pokud máte možnost, tak ty obsazovat.
Teďka by se hodilo právě Auroře, by se hodilo Fatigue škola, která by mu pomohla jeho jednotkám lépe odpočinout, nicméně nenechává vydechnout Marvelisovi a veškeré matchlockové jednotky jsou právě chycené definitivně do souboje a tímto v zásadě je uzavřen Marvelisův osud v této bitvě. Sice tady ještě nějaké jednotky máme, máme tady střeleckého generála, máme tady jízdní lučišníky, máme tady další jízdní lučišníky a pár zbytků právě matchlock Ashigaru. Nicméně jednotek za stranu Aurory je příliš mnoho, jsou tady i družníci z meči, jsou tady družníci s Naginatami, jestli jsem se nepletu. Myslím si, že jsem je tady viděl, jsou tady samurajové s jary, to je tolik jednotek, které s tím zbytkem, který máte, už pravděpodobně ani neustřílíte. Samozřejmě morálka a únava si bere svůj dáň a tak Marvelisovy jednotky, a Auroreně jednotky samozřejmě mají do jisté míry určitý problém v bitvě jako takové, ale zase jako minulé bitvě, které jsme viděli, početní převaha a síla útoku zaznamenala to, že rozhodila linie právě Marvelisovi a viděli jsme bitvu, která začala právě zde, tady u těch dojo a postupně se tlačila. Viděli jsme tady v této bitvě útok Marvelisův na levé křídlo Aurory a opět ne převzetí Aurorou křídlo opětovně naspět, zase ztrátu křídla. Bylo to intenzivní, oba dva hráči hráli velmi dobře. Nicméně nutno dodat je, že Aurora si vybral lepší armádu, nutno dodat, pro tuto mapu vsadil na těžký push, když to Marvelis vsadil na střelecké jednotky, tím pádem ztratil Doja a bohužel se nechal obklíčit Aurorou a tak vítězství jde v této bitvě právě na stranu hráče Aurora. Jdeme se podívat ještě na statistiky a mrkneme se, jak jednotlivé killy dopadly a kolik zabitých bylo na jednotlivých stranách tohoto konfliktu. Každopádně hráčovi Aurora of Death děkuju za zaslaný replaye, ještě mám nějaký dva, který se rozhodnu natočit a jdeme se kouknout na finále. Asi nejvíc mě zajímá Marvelis, protože tam právě Ashigaru s mušketami, bojový mniši, zase pátý level, Ashigaru s mušketami, tyhle ty byly docela dobrý. Nicméně jo, jízdní lučišníci not bad, ale jízdní lučišníci se hodí na velké rozsáhlé mapy, což není zrovna řeka Chikugate, ta patří právě mezi ty menší mapy a více intenzivní mapy, ano. Takže jo, armáda byla složena ze střeleckých jednotek, ale nebyly tady žádný hold silný jednotky, který by to dokázali udržet. Ale kavalerie s jary, samurajové s jary, kopišitsugate a samurajové s jary. Ač u mě takovýhle jednotky nenaberou killy, tak chápu, proč Aurora bere, protože teď s těmito jednotkami opravdu umí a ví, kde je použít, evidentně mu vyhovují, protože jedině pokud vám jednotky vyhovují a pokud je máte rádi a opravdu rádi, a myslím to teďka smrtelně vážně, tak pak vám to s nima jde. Pokud ty jednotky nemáte rádi a neradě je používáte, tak vám většinou umírají, protože je neumíte úplně správně použít. Je to takový určitý cit, kdy víte, kdy kam a kdy s nima můžete zautočit a právě že samorové s jary se Auroře v této bitvě opětovně vyznamenali. Nicméně to samý samurajové snodači, který jsou ve vanilový verzi a napáchali přes 100 kilů, což je neuvěřitelný. I tyhle ty, který měli 29, bylo by potřeba zhodnotit, kde útočili, ale na samurajové snodači 29, pokud nemají upgrady a pokud zautočili ve správné pozici, tak je také poměrně dobré. Lehká kavalérie, její účel je útočit, otravovat, takže od nich neočekáváte nikdy žádný zásadní ztráty. Takže to byly nádherné bitvy, já ještě jednou děkuju za replay. Kdybyste měli zájem mi něco poslat nebo podobně, klidně mi napište na Facebook nebo sledujte facebookové stránky, dávám tam různé aktualizace a informace. Já se s váma nicméně prozatím loučím z Shogun 2 Total War a aloha.